Co dělat, když to ve vztahu neklape? Jmenuji se Denisa Říje Palečková a už přes 20 let pomáhám lidem v oblasti vztahů, intimity a osobního rozvoje. Mými kurzy prošly naživo tisícovky lidí a mými online kurzy jsou to desetitisíce. A tak se na mě lidé obrací s nejrůznějšími dotazy, co dělat při různých vztahových peripetiích. Když je tam odcizení, když partner nebo partnerka odmítá intimní život, když řešíme to, že nás ten druhý přestal přitahovat, když nám vadí chování toho druhého, když nám vadí nezájem toho druhého. A takhle bych mohla pokračovat. Ten seznam různých lapálí a bolestí ve vztazích je téměř nekonečný. Ale existuje na to, řekněme, určitá šablona nebo cesta, takový vzorec pro postupy, které stojí za to vyzkoušet. Když se chcete z nějakého úzkého bodu ve vašem životě, kde se cítíte zaseknutí, posunout dál. Když se to týká vztahu, já většinou v první řadě doporučuji, zkuste ten vztah zlepšit. Za předpokladu, že to není vztah manipulativní, toxický, vztah, kde vás ten druhý systematicky ubíjí a ubližuje vám. Ale pokud je to v zásadě dobrý člověk, který občas brblá, občas se nechová tím nejlepším způsobem, ale v zásadě je to zdravý člověk s dobrým srdcem, tak tam stojí za to pokusit se o změny. A co to znamená? Ono to totiž neznamená jenom změnu ve vztahu, ono to znamená i změnu v sobě. My se na jednu stranu můžeme a měli bychom se učit o vztazích, o intimitě, o tom, jak fungují muži a ženy, o tom, jaké potřeby máme jako muž, jako žena, jako jednotlivec, protože každý jsme jedinečný, jak o tom všem komunikovat, jak se naučit přijímat toho druhého a jak se naučit komunikovat své potřeby. Takže to je takový vztahový balíček, který stojí za to prozkoumat, protože si většinou, co se týká vztahu, ze života neseme obrovskou zátěž nefunkčních vzorců. Málo kdo říká, rodiče byli skvělí, tak jak oni spolu žili, takhle bych si představoval nebo představovala i můj partnerský život. Když vedu kurz, tak se ze starukou zvednou tak 4, že by chtěli kopírovat své rodiče. A ti rodiče taky neměli dost dobrý vzor zase ve svých rodičích. A to se týká drtivé většiny společnosti. Je spíš vzácnost, když v našich rodičích, co se týká vztahů a intimity, vidíme vzory a říkáme si, wow, ty se tak milovali, do 70, 80 let k sobě měli úctu, respekt, drželi se za ruce, chodili spolu tancovat. Ale současně bychom si něco takového pro sebe třeba i sami přáli. A pokud chceme tomu jít naproti, tak potřebujeme prozkoumat funkční vztahové vzorce. Ne ty, které se nám odehrávaly před očima, když jsme byli děti, a které jsme tak vědomně i podvědomně načerpali i sami do sebe. Takže to je ten balíček, kterému já říkám učení se o vztazích a učení se o intimitě. Protože ani co se týká sexuality, většinou nemýváme ty nejlepší kódy do života. Nesahej si tam, nedělá se to, je to něco, za co se máme stydět, je to něco, co se nehodí, je to něco, o čem se nemluví a tak dále a tak dále. Takže vztahy a intimita a všichni zde máme rezervy a všichni se zde můžeme rozvíjet. A to je vlastně to, čemu já říkám investice do vztahu a co můžete dělat. No zkrátka rozvíjíte vztah a intimitu. Já na to mám kurzy Retreat pro páry, což je víkendový formát, kde můžete opravdu transformovat váš vztah, když se pustíte nejenom do vstřebávání informací, ale i do prožitku. A tento retreat pro páry lze čas od času zažít i jako živé vysílání, kdy jdeme k vám domů do obýváku skrz živé vysílání na Zoomu.
Přičemž nevidíte celý kurz, vidíte jenom mě a Richarda, se kterým kurz učíme. A právě takový víkend teď pořádáme 13. až 15. 10. Pokud se na tohle video budete dívat v nějaké aktuální době, tak to ještě stihnete. A nebo pokud se budete dívat ze záznamu, tak se můžete podívat po nějakém dalším termínu, i když ta živá vysílání jsou spíš řídka kdy. Můžete přijet i naživo na tento kurz, což určitě stojí za to, protože se domnívám, že mnoho lidí potřebuje tu inspiraci být někde fyzicky v prostoru a ono nám to usnadňuje opustit staré vzorce. Takže každé má svoje výhody, pro někoho je ta virtuální podoba, protože ví, že se mu nikam nechce, nebo je to složité, nebo partnera bych nikam nedostala, nebo partnerku bych nikam nedostal, ale doma se podíváme, a nebo se podívám aspoň já. To je retreat pro páry. Nebo ještě varianta pro samostudium je Tajemství šťastného vztahu, což je můj online program s okamžitým přístupem. Máte k němu pak přístup na celých 5 let, takže se k němu můžete znovu a znovu vracet. Zatímco k tomu virtuálnímu retreatu máte přístup na přibližně 6 týdnů, někdy to bývá více, ale není to tak dlouhá doba jako těch mnoho let u Tajemství šťastného vztahu. A tak to je doporučení, co se týká vztahu. Jenže já jsem vám říkala, že vztahy nejsou všechno, protože to, co si přinášíme do vztahů, jsou i naše vlastní vzorce. Je to naše vlastní nastavení, jsou to naše dětská zranění. Takže my z části partnerovi či partnerce zazlíváme něco, za co on či ona ani nemůžou. Například se nás dotýká nějaký typ jejich chování, ale objektivně v tom vlastně není nic moc špatného. A nebo máme sami tendenci se určitým způsobem vyjadřovat, takže provokujeme jako kdyby nějakou dynamiku v tom vztahu, která nás pak ruší, vadí nám a zraňuje nás. No a tady se ale pak potřebujeme dívat každý sám na sebe. Věřte mi, že potkávám mnoho lidí, kteří nemají to štěstí, že by jejich partner či partnerka řekli hurá, jdeme do toho spolu, náš vztah potřebuje vzpruhu. Velmi často se setkávám s tím, že je to jen on či ona, kdo říká, já potřebuju ve vztahu něco změnit, ale můj partner či partnerka nic dělat nechtějí. Podle nich je všechno v pořádku, anebo není, ale prostě nechtějí být aktivní. Co dělat? Máme z takového vztahu vystoupit? Někdy ano a mnohdy ne, protože máme pořád ještě dost velký manévrovací prostor a to jsou změny, které můžeme udělat u sebe. Ve výsledku my nemůžeme úplně kontrolovat partnerovo či partnerčino chování, ale máme kontrolu nad tím, co děláme a prožíváme my sami. A pokud tedy nemáme tu schodu partnerskou, že pojďme dělat něco ve vztahu, pojďme ho nějakým způsobem vyživit, pojďme něco spolu změnit, tak se pořád ještě můžu dívat na to, co můžu udělat já sám nebo já sama. A to mimochodem doporučuji dělat průběžně znovu a znovu. A obzvlášť, když procházíte nějakou vztahovou krizi, tak v podstatě je to taková pobídka, OK, pojď se teď podívat na to, o čem je ten tvůj život, jak chceš žít, co ti dává smysl, co ti dělá radost, jaký máš vztah sám k sobě nebo sama k sobě, a nakolik si dopřáváš to, co vyživuje tvou duši a nakolik tě těší tvůj vlastní život. A většinou je tam deficit. Většinou, když ve vztahu strádáme, tak strádáme ale zejména ve vztahu k sobě, že si nedáváme prostor na to, co nás vyživuje, co nás těší, co nám dává smysl, co nám přináší radost do života. A to je někdy i dar té vztahové krize, že nás to vlastně dříve nebo později donutí si říct OK, tak já teď se začnu dívat na sebe a i když je mi zrovna bídně, začnu zkoumat, co můžu dělat, aby mi v tom životě bylo líp. A to je vlastně cesta toho osobního rozvoje, jak se říká. Ten osobní rozvoj bývá trošku jiný pro muže. A je to lehce zobecnění, ale v kostce řečeno, pro muže to často funguje skvěle skrz výzvu a aktivaci vlastní síly. Proč? Abyste mě slyšeli, tak kolísal mi připojí, nevím, co jste slyšeli naposledy, takže ale jdu pokračovat. Pro ženy ten osobní rozvoj často potřebuje zahrnovat prvek uvolnění,
lásky plného sebepřijetí, laskavosti k sobě, vyživující péči o sebe a takovou v tom nejlepším slova smyslu myšlenou jako sebestřednost nebo uvědomění si, že já jsem důležitá v tom smyslu, že nejprve nasazuji kyslíkovou masku sobě a pak dítěti. Jo? A ve výsledku, když nebudu pečovat o sebe, tak co ze mě má partner, co ze mě mají moje děti? Když nebudeme pečovat o náš vztah, o čem je naše rodina? Jo? My opravdu potřebujeme začít od sebe. A i co se týká té rodiny, napřed jsem to já, pak jsem to já a partner, a pak jsme to my jako rodina a děti. A tady možná se někdo už chytáte za hlavu, protože jste třeba ve fázi, kdy váš vztah trpí, protože tolik pozornosti z vašeho života zabírají děti. A vy jste zjistili, že s partnerem vlastně netrávíte žádný vyživující kvalitní čas, který by vám přinášel radost. Že se to všechno nějak smrsklo na organizační záležitosti. A nebo zjišťujete, že vlastně nemáte žádný vyživující čas ani sami pro sebe, že drtivá většina vašeho života patří ostatním, povinnostem a tak dále. A to se nedá vydržet dlouho, i když to někdo táhne dlouhé roky. Ale možná, pokud už to hodně, hodně tlačí, tak je to taková připomínka, OK, pojďme něco změnit. Protože nikdy není pozdě začít věci dělat nově. A tady chci zejména pro ženy zdůraznit, jak obrovský důležitý je prvek laskavé péče o sebe. A to, že se naučím ctít svoje pocity, naslouchat jim, znát své potřeby, komunikovat je a naplňovat je. Mimochodem o tom i bude vysílání, které vysílám zítra, což je v čase, kdy natáčím tohle video. To bude 11.10. od 8 hodin večer. Je to živé vysílání zdarma, které bude po omezenou dobu dostupné. Takže číhejte, vyhlížejte a můžete ho najít aktuálně na mých sociálních sítích. A i na YouTube pak bude. Tak. A co jsem ještě chtěla říct? To jsou v podstatě vzorce, které vidím znovu a znovu a kterými lidi tím pádem znovu a znovu provázím a my skutečně můžeme dělat ve svém životě ohromné, ohromné změny. Někdy to vypadá tak, že si potřebujeme trošku polízat nějaké rány pomyslné, které v životě máme a když se to stane, tak se trošku oklepeme, rozkoukáme a díváme se, OK, jaký život mi dává smysl, co mě baví žít, co mě zvedá ze židle, doslova, co mě baví tvořit. A tomu pak věnujeme svoji pozornost. Takže někdy je to, že se díváme do minulosti a léčíme to, co v našem životě nebylo úplně optimální, ale pak dříve nebo později se potřebujeme dívat i do budoucnosti, jaký život si přeju žít. A tato témata, která zmiňuji, jsou i součástí mého funglnového kurzu pro ženy, který budu letos pořádat úplně poprvé a také je to navíc po několika letech jediný víkendový kurz pro ženy, který teď dělám. A tento kurz, o kterém mluvím, proběhne 4. až 5. listopadu, což je víkend, plná sobota a plná neděle. A provedu jim ženy tématy lásky, lásky k sobě, lásky ve vztazích, intimity a také naplnění nebo naleznutí a naplnění svých životních záměrů, což jsou v podstatě takové základní pilíře mojí práce, které jsou velmi úzce propojené. Aby fungovaly vztahy, musí fungovat náš vztah k sobě. Aby fungovala intimita, musí fungovat vztah k sobě a v kontextu partnerství i partnerský vztah. Aby to celé fungovalo, potřebujeme i nějaké osobní nasycení a naplnění, které nemůžeme čerpat jenom ze vztahu. A to jsou právě ty otázky, žiju to, co mi dává smysl? Protože pokud se to neděje, tak žádný vztah nemůže zaplácnout tu určitou díru, když nežijeme svůj vlastní život, když nežijeme sebe. A právě tato témata
budu aktivovat společně s ženami, se kterými se sejdeme v nádherném prostoru zámeckého sálu Chateau Saint Havel, což je 4hvězdičkový hotel na okraji Prahy, na Praze 4, takže se k němu dá i hezky dorazit od Brna, od Bratislavy. A vy si můžete zvolit, zda tam i přespíte, nebo zda budete spát někde jinde. Každopádně sejdeme se na 2 dny, na dny, které budou nabité ženskou pospolitostí, podporou, inspirací, ale současně i tím, že se dotýkáme hlubších témat v sobě, že se posouváme v tom, co potřebujeme uzdravit, aktivovat a rozvinout ve svém životě. Bude prostor i pro vaše otázky, bude prostor pro témata, která jsou součástí vašeho života a bude to lázeň ženské pospolitosti, ženské radosti a ženské síly. Pokud chceš být u toho, tak dlouho neváhej, protože je to po dlouhé době jediný víkendový seminář, který pro ženy pořádám. A pokud tě zaujalo něco dalšího z toho, o čem jsem mluvila, vše najdeš na mém webu denisapalečková.cz. Pokud máš nějaké konkrétní otázky, napiš mi je do komentářů a já ti moc držím palce, aby si v životě žil nebo žila to, co ti dává smysl a aby i pokud třeba procházíš nějaké životní či vztahové turbulence, tak aby se to co nejdříve zhouplo do prostoru, kde budeš cítit vnitřní ukotvení a jasný směr před sebou.